Strana 41, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Čtu úlohu A. V obchodě prodali 9 kg jahod za 720 korun. Kolik korun stál 1 kg jahod? Kolik korun by stálo 9 kg jahod? Krátká, krátký zápis. Takže 9 kg to už je jedno, jestli já ho to napíšete do odpovědi, za 720 korun. No a oni tady byli dvě úlohy. Nejdříve z toho vypočítat jeden kilogram a potom ještě sedm kilogramů. Tak, bezvadný. Přiskočilo pravítko někam trošku bokem. Tak si to takhle dáme a jdeme počítat. Takže já těch 720 korun musím rozdělit na 9 dílů, protože 9, abych dostal ten 1 kg, tak 720 děleno 9, no tak to je jako 72 děleno 9 a 0 k tomu, to je 8 a 0 k tomu. Takže 1 kg Stojí 80 korun, ale já mám počítat 7. Takže to je 80 x 7, a to taky nemusím dávat pod sebe. To je 8 x 7, 56 a 0 k tomu. Takže 7 kg stojí 560 korun. Je tak? Jo, jeden, výborně. Tak se dívám na B. Pan Novák je řidičem autobusu a každý den ujede stejnou vzdálenost. Za 9 dní ujel 981 km, kolik kilometrů ujede za 5 dní. No tak tohle je vlastně to samé. 9 dní 800, 981 km a za 5 dní, no ale mezi tím musím vypočítat ten jeden den. No tak tuška papír, počítejte. Tak vypočítali jste. Tak se na to podíváme. Takže tohleto je rozděleno, tohleto je za jeden den ujeto. No a 109x5 rovná se 545. No a kdo jste se pustili ještě do C, tak to je vlastně podobné. Za 8 lístků na vlak jsme zaplatili 480 korun. Kolik korun bychom zaplatili za 6 stejných lístků na vlak? No samozřejmě, nejdříve musíme vypočítat jeden lístek. Čili 480 děleno 8 je 60 a potom ten jeden lístek vynásobíme počtem, který chceme, krát 6 rovná se 360. Takže výborně, takže z více kusů, jiný počet více kusů vždycky musíme přes jeden kus. Tak, tohle byly hezké opakovací slovní úlohy.